prostu 10 holek a nevím, jak se jich moc zbavit. To napíšu a píšu, ahoj, nezajde mi dneska ven, moc se mi líbíš. Zase poslala nějakou debilní Valentínu. Mě taky, kámo, koukej, už 40 zpráv další. Ty taky vás tak bombardujou zprávama? Jo. Mě strašně. Si budu nosit asi změnit číslo, hoši. Já se nechci měnit tvé číslo. Čumte, mi zase někdo napsal. Co ti to píše za svataniny? Jo, mě se někdo nějakou odbavou. Já vím, že mě ty holky chcou, ale oni prostě se takhle... Já je nechci, oni furt dolízají. Tak si myslím, no a teď jako co už máme dělat, když to se chtěla. Napiš mu, jsi vážně libovej, nezajdem na rande. Víš? Já se musím kolem těch holek nějak popřížit, já nevím, jak to mám dělat. Já se tak těším, až mi odepíše. Já chápu, že ty holky mě chcou, ale já o ně zájem prostě nemám. Ty holky, přišel tady Richard, má úplně boží účes. Tak hledí. Hele, já mám nápad, já mu napíšu SMS-ku. Je hezčí než všechny holky z naší třídy. Jak to? Co mám dělat, aby se mnou začal konečně chodit? To je pěkná, co? Takovou ve škole nikdy nenajdeš. Když mě by se líbily ty dlouhonohé blondýny. Nechci žádnou babu, já chci auto! Holky, já už nevím, co mám dělat. Já bych chtěla, aby se mě konečně všimnul. Kdyby tady přiletěl nějaký amorek lásky a vrazil do něj šíp. Já si to přeju taky. Vlasy a ty zuby. Já nemůžu spát, jíst. Musím myslet jenom na ní. Moje řeč. Mm-hmm. Jako Roma a Julie. Včera se vypsnej. Jo, to bude hodně drsné. Hej, kdyby zašla bys se mnou třeba zítra na to rande? Máš, ten můj jsem ještě neozval. Můžu ti požádat o tanec? Ahoj, dneska ti zasluším a chtěla bys něčím pomoct? Třeba za to přišel a řekl, že mi to moc sluší. Opravdu? Jo. Ten máš. Já vím. Pančelko, mohl bych vám něčím pomoct. Vážně? Tak jo, díky. Kámo, ne, asi to bylo hustý, ty vole, to fakt.